Kuncír Tiger Claw je jeden z nejdelších, tygří dráp je jeden z nejdelších zavíracích značkových karambitů na trhu. Oni totiž vzali běžný zavírací nůž, to je potuť, 5 palců, a přidali zhruba palcový očko, takže dosáhli dílky 6 palců. Tady je ten úchop, je ovšem pro normální držení jasně pevně daný, docela těsně už by mohl i svírat, i když tady si můžu posunout na takovej vyvýšený, zkrácený úchop. Na běžný práce samozřejmě, jinak je to velice pohodlný a dlouhý. A s velkým dosahem a můžu si přehmátnout buď až dolů, anebo použít větší dílku. Vlastně prodloužit si tu čepel ještě tady o celou tu část čepovou a tu ten oblouček. Je otázka potom páky, jestli to nebude moc velká páka. Čepel z S35VN, to už dneska Cold Steel, u těch nejlepších modelů taky přešel na tuhle ocel. Triatlock nemůže chybět, brutální lockback. Možnost otevření o kapsu, oni to nezmiňují, to pořád asi bude zřejmě kvůli patentům. Tady je ta Demkova destička. Andrew Demko navrhnul tenhle systém, který je vhodný jak pro palec, tak potom pro otevření o kapsu. Funguje to, zkoušel jsem, perfektně se to otvírá. Vyrovná se to spiderkovskému waveu. Když tohle bych tady zrovna říkat neměl. Dráždím patentový úřad bosou nohou. Těžko říct, jak to mají mezi sebou. Menší, ale široký klips.